Krásný den ze studia Pond Reports. Dneska tady přivítám Lucku Stanikovou, což je předsedkyně spolku Nové Háro ti dělají a mají na starosti dělat život trošičku šťastnější a přijatelnější dětem s onkologickým onemocněním. Vyrábí pro ně paruky, zajišťují paruky. Lucko, hezký den. Hezký den. Já tě tady vítám. Vlastně spolek Nové Háro založila tvoje dcera Markéta, která prohrála bohužel boj s rakovinou, ale zanechala ti tady tohle poslání. Vnímáš to tady taky? Určitě, určitě Markétka, jako tím, že založila nový háro, tak samozřejmě nám tady nechala kus sebe. Takže já vlastně, když Markétka odešla tak jsme s manželem naprosto samozřejmě brali jako to, že nové háro bude dál a že prostě v něm budeme pokračovat a dál vlastně jako by to poselství marketky poneseme, dokonce jsme jí to i slíbili. Takže si nemůžu představit, že bychom dělali něco jiného nebo něco jinak. Jak teď vnímáš to, jestli ty lidi se stále bojí mluvit o rakovině, jestli je tam pořád nějaký ten odstup? Je to tak, nebo už se to ta situace zlepšila? Je to pořád stejný. Pořád stejný. Jako, myslím si, že, že už celkem lidi mluví o rakovině tlustého střeva a těch dospěláckých hmm. v uvozovkách onkologických diagnóz, ale u rakovině, o, o rakovině u dětí se pořád bojíme mluvit. Je to prostě citlivé téma, většina z nás děti má a samozřejmě si všechno vždycky vztahuje na sebe a jaký by to bylo, kdyby dítě onemocnilo. Takže radši se o tom nemluví a o čem se nemluví, to vlastně jako by nebylo. Jasně. Takže. Marketka s tím asi bojovala i se spolužáky, jak oni se k ní jako mají postavit nebo jak s ní mluvit. Jak tedy mluvit s člověkem, o kterém víme, že je onkologicky nemocný? To je problém zejména u dětí. Hmm. I když kdy i učitelé a dospělí lidé s tím mají problém, ale děti vůbec neví, jak se mají ke spolužákovi, který onemocní rakovinou, chovat. Takže my vlastně v rámci toho děláme kampaň, ať to není tabu, no. a jedná se o takové přednášky nebo prezentace a workshopy ve školách, kde vlastně se snažíme dětem říkat, pokud dítě onemocní, je to váš spolužák, neznamená to, že to je nakažlivá nemoc, nebo hmm. že to od ní můžete chytit, nebo není potřeba se ho bát nebo jakkoliv, jakkoliv ho z toho kolektivu nějakým způsobem jako vyřazovat. A naopak se musí prostě s ním bavit normálně, podporovat ho a počítat s tím, že se vrátí do kolektivu, že bude žít a bude se, bude se s ním dál bavit jako normální dítě. Hmm. A když jste s Markétkou přišli na to, že je něco špatně? No Markétka se no, úplně normálně prostě vyvíjela 14-letý dítě, který tak jako lehce ušlo jako do puberty. Hmm a najednou přišla s tím, teda, že jako po létě po prázdninách, kdy jezdila na kole u taty a čtyři nerada, taká jako bahnucená, takže jezdila na kole a že jí bolí kolena. Takže jsme, jako jsem říkala, no tak Markétko, rostou ti prostě kosti, seš v tom vývinu, tak to nebude nic zásadního. Ale bohužel, když jsme v září šli k paní doktorce, tak ta říkala, teda, že, jí, že, že, by to chtělo odborné vyšetření. Což nebylo úplně snadné se nikam dostat, protože Markétka vyloženě nekulhala, neměla ty, ty obtíže nějaký by hodně, hodně špatný, že by musela mít berle takže nás objednali vlastně až na prosinec, což je teda jako u onkologický diagnózy je docela zásadní. Ale my jsme se nechtěli dát marketka pořádku hrát, že jí to bolí, takže jsme teda jako nějakou, nějakou šťastnou náhodou se dostali do ústí do nemocnice a tam vlastně ji začátkem listopadu diagnostikovali onkologický nález v koleni, to znamená rakovina kostice, která prostě by nikoho jako nenapadla nikdy v životě, že může být u dítěte. Hmm. A ta rakovina se vrátila celkem třikrát. Mm -hmm. Já jsem si vlastně té mar markety všimnul poprvé, když se objevila zpráva, že holčina z Mostu, která bojuje s rakovinou, připravila divadelní představení. Mm -hmm. Je to tak? No, ano, ano, ano. O čem to bylo? Jo? Jak no, to fungovalo? Marketka vlastně chodila asi od 11 let, chodila do, do dramaťáku do Zušky. A strašně jí to bavilo, prostě ona mm. se tam vyložně našla, ona zkoušá různý sporty a prostě různý jako nástroje a nic jí jako tak nebavilo jako ten dramaťák a tam se vyložně našla. A pak vlastně, když onemocnila, tak samozřejmě ten rok jako nemohla chodit na dramaťák, ale ráda se tam potom vrátila. A když se vrátila, tak dostala za úkol od pana učitele Skály napsat uh, nejsilnější příběh a nějakým způsobem ho zdramatizovat. Ano. No a samozřejmě v tu dobu nej, příběh, který je zažila, tak bylo, byl její boj s rakovinou. E, takže vlastně dala ten námět a tam vlastně společnýma silama s panem učitelem Pavlem Skálou napsali vlastně divadelní hru. Ale když se napsala divadelní hra, Market se nemoc vrátila, tak vlastně všichni nevěděli, jestli jí mají hrát nebo nemají. A nakonec teda skutečně jako jí odehráli. E, Marketka v ní bez tak hrát neměla, to, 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 jako, to, bylo jako pravidlem, že prostě to dítě dá ten příběh, ale nebude v něm hrát aby to bylo skutečně autentický. Takže Markétka v něm neměla hrát a nehrála v něm, ale šla na premiéru. Už teda s parukou v onkologické léčbě, ale byla nesmírně šťastná. Máme to vlastně i zdokumentovaný jakoby na videu, myslím si, že, že je to i na YouTube. -ku. Jmenuje se ten příběh A tak skáču dál. No tak skáču dál, takže to najdeme na YouTube, tuhle tu divadelní hru. Nechystáte něco třeba, že by se to znovu naskoušelo? mám to v hlavě, mám to v hlavě, ještě jsem o tom nemluvila s Pavlem Skálou, který vlastně má. Oni vlastně nechtějí už tu hru hrát, což chápu, oni prostě k té markéce měli blízko. Pavel Skála vlastně potom měl i ten úvodní, vlastně takový ten proslov na markétky pohřbu, takže má k tomu osobní vztah a myslím si, že by asi nechtěl, nebo jsme se o tom i bavili, že, že, že jako nechce už se do toho pouštět, ale má to zpracovaný. A někde v hlavě vzadu mi bliká, jako že bych to ještě mohla někomu třeba nějakému jinému divadlu nabídnout. Dokonce se ozvaly i z Jablonce, nevím, jak se o nás dozvěděli nebo o té hře, ale, ale jako mají o to zájem. Takže je to, je to takový vědnání, je to jako hmm. plán, že někdy možná by to ještě jako přišlo hmm. na světlu eh, Marketka byla v tomhle strašně otevřená, eh, psala taky úžasný blog onkotín. Mm -hmm. Ten je někde k přečtení, protože tam popisuje ty věci, co ona zažívala. Ano. Onko Kotýn chvilku, tak zhruba tak uh, rok nebyl, nebyl přístupný. Řešili jsme nějaký zprávcovský věci, ale už to je vyřešený a už znovu si můžou lidi podívat vlastně na marketčím příběh, kde vlastně ona píše nejenom o té nemoci, ale o jejím běžném životě, že prostě lidi tam vlastně uvidí, že i dítě, který si prošlo rakovinu nebo se jí momentálně prochází, tak vlastně žije obyčejný život a často si myslíme a hrozně jakoby ten, kdo v tom nežil, tak vlastně má pocit, že to dítě prostě, že mu skončil svět a že jenom leží a zvrací a, hmm. a prostě je mu blbě, ale to dítě skutečně i, i vlastně na těch onkologických odděleních, tam to více méně žije, tam jako neslyšíte jako nějaký prostě jako pláče a nářky. Tam ty děti prostě dobře, mají tam prostě tu léčbu, ale chodí za nima prostě klauni a chodí tam prostě různý malování a mají tam učitelky, kteří za nima chodí a dělají výtvarné věci. Takže jako je to takový svět, který ten, kdo s tím neprošel, tak ho nezná a připadá mu strašně jako příšerný. Ale Markétka se snažila v rámci toho blogu a vlastně v rámci celého svého vystupování a založení Hára tohleto detabuizovat. Mm -hmm. Oni asi ani ty děti nechtějí slyšet žádnou lítost mm -hmm. nebo něco takového. Uh... Ono je asi dobře, že vlastně to nové háro založila marketka, protože kdyby to založil někdo, kdo s tím nemá takové zkušenosti, tak by se to třeba jmenovalo Vlásky pro princezny nebo něco takového. No, ale nové háro to je takový pankáčský, to je takový krásný název. Řekni nám. Kolika dětem už jste udělali radost? Kolik těch parok už jste vyrobili? No, přesně bych to asi teďka úplně z hlavy nedala, protože máme ještě spoustu parok ve výrobě, ale za loňský rok to bylo 46 ano. a k dnešnímu dni je to nějakých 17, tak a tři jsou ve výrobě. A předloňský rok jsme začínali, to byl vlastně rok 2018, a takže na podzim jsme vyrobili nějakých šest paruk. Hmm. Je důležité, že ta paruka je opravdu z lidských vlasů. Je tam rozdíl mezi tou uměle vyrobenou a tou opravdu, jestli bych to mohl nazvat přirozenou? Je to velký rozdíl. Ta paruka se chová samozřejmě úplně jinak. Nejenom to, že tam hlavně zásadní rozdíl je v tom, že je na míru. Ano. Že skutečně jako má to být jako druhá kůže, to znamená, naše vlásenkářka maximálně přizpůsobí tu monturu, což je taková síťka té paruky vlastně tomu dítěti, té hlavy se dítěte. A tím napotkováním pravých lidských vlasů to, to, vlastně zajistí to, že se chová ta paruka úplně stejně jako naše vlasy. To znamená, může si vlastně dívka ty, ty vlasy žehlit, kulmovat, hmm. natáčet dělat si všechny možné účesy a vypadá to přirozeně a ten vlas je jemnější a i se líp udržuje z mýho pohledu, takže rozhodně paruka z pravých vlasů má smysl a je to, je to, to, to úplně to, ta topka, která může tady v tu dobu být. Ty, ty paruky se normálně šamponem. šampónem? Vlastně úplně všechno, akorát že v lavorku, nebo v, lavorku. To, že v vadílku. <laughs> Jasně, a co klučičí paruky? Kluci, vyrábíte hlavně pro holky, uhum. nebo jsou tam i kluci? Měli jsme kluky dva, celkem, ano. celkem, takže jako umíme i klučičí paruky. Je to takový trošku jakoby jiná práce. Je to samozřejmě krátký střih a většinou teda kluci chtěli takový ty, něco jak máš ty, ale dostane víc vlasů. <laughs> a kluci to teda víc neřeší, ty paruky, nebo ale že no, není asi, asi moc ne. moc asi je není takový zájem? Asi moc ne, ne, moc to neřeší, ale, ale já si spíš si myslím, že se stydí to řešit. Hmm. Že by třeba ty vlasy rádi, ano. ale máme řeknout, prosím tě, jdi kluk, Jasně, to neřeheš. Jasně, Takže jako... co musí splnit ten, kdo chce vlasy darovat? ty vlasy musí mít určitou dílku, což je těch centimetrů alespoň 30. To je 30. minimální dílka vlasů, který vlastně my jsme schopní zpracovat. Jsme schopni říct, že je využijeme a že se dají krásně a bez nějakých větších problémů napoutkovat. Oni by šli i kratší, hmm. ale za prvé máme spousty ještě z dob začátků a nepoužíváme je. A za druhý ta práce s těmi vlasy je dost komplikovaná, protože vlásenkářka musí udělat to vlastně na konci toho vlastně takovou smyčku, a ten konec, se jí potom zbyde, tak vlastně zůstane v té paruce, a pak třeba zůstane takovýhle kratěčky, krti, a to jako na nějaký mikátko nestačí. Hmm. A tam probíhá třeba i to, že holčičce, který chcete vyrobit paruku, se snažíte najít vlasy, které jsou jí co nejblíže uh -huh. tomu, co měla uh -huh. dřív. Určitě, určitě ten odstín, vlnitost, jemnost, to se snažíme vždycky jako tak úplně nejvíc přizpůsobit. A vlastně máme i tu možnost, že pokud dívka má vlastně tu odvahu a ostříhá si svoje vlasy před lačbou, tak jsme schopni vyrobit vlastně paruku i z jejich vlasů. Samozřejmě není to úplně jako narovná se jedna paruka, jedna hlava. Hmm. Vždycky se musí jakoby ještě doplnit na další tři, čtyři, někdy i pět dárců, záleží, kolik těch vlasů je. Tam z toho culíku, který vlastně nám přijde, ten se zaeviduje, a já potom, když dám vlastně vlásenkářce do výroby ten culík, tak ona ho ještě uh, musí vyčesat, udělá takzvaný výčes, no. kdy se vlastně takové ty kratší vlasy a ta podsada se vlastně z toho dostane. A z takového culíku třeba zbyde poloviční, takže nebo, mm. nebo, někdy třeba i třetinově záleží prostě na kvalitě těch vlasů. Podkou se skutečně jenom ty dlouhé kvalitní vlasy. Můžou být třeba i barvený, nebo kudrnatý? Um, hele, můžou být, ale mm. my radši máme přírodní, protože tím, že dělám paruky hlavně pro děti, tak odstín, bordo, mahagon, modrá nevyužíváme. Máte teda věkový limit, do kolika let ty paruky Děláte? Ja? Do 25 let. Do 25 let. Markétka chtěla vyrožně obsáhnout to, tu cílovou skupinu těch hmm. dospívajících dětí a malej dospělej. Hmm. Moje dcera se dohodla s kamarádkami ve škole, že teda budou darovat vlasy pro nové háro, ale mají tam jako jednu obavu, že když jako jim ty vlasy narostou, hmm. že musí jít k nějakému určenému kadeřníkovi, ten je to špatně ostříhá. Nemusí, to... můžu jít kam chtějí, klidně můžu hmm. ostříhat třeba jakoby i ten jejich, kam jsou zvyklí chodit ano. a vlastně máme docela si myslím pěkně napsaný návod na webových stránkách, takže podle toho udělá se pět culíků, ustřihnou se, pak se to jenom srovná nebo udělá se požadovaný účes. Nám jde prostě o těch pět culíků, které jsou odebraný, ale to zvládne každá kadeřnice. Kam se ty vlasy posílají? Posílají se k nám doložit na sídlo ano. novýho hára a my vlastně potom dále předáváme vlastně naší kolegyni, která nám, nám zajišťuje evidenci vlasů. Samozřejmě, když sledujeme Nové haro, tak jsme si museli všimnout, že k tomu projektu se připojila i Lucka Bílá, mm -hmm. která se stala jakousi patronkou Nového hára. Jak ta spolupráce byla nastavená nebo jak pokračuje? No my jsme hrozně rádi, jako je na obrovskou ctí, občas tomu nemůžeme ještě pořád uvěřit, ale je to tak, skutečně už jako druhým rokem Lucka Bílá nás podporuje, uh, posílá nám vlastně nebo vyrábí pro nás unikátní šperky vlastnoručně, dělá nám náramky, uh, uh, takový přívěšek na řetízku, andílek pro markétku se jmenuje. A na ušnice, to znamená, máme takovou speciální kolekci, lidi si je můžou vlastně objednat na e-shopu a jsou skutečně vyrobený od Lucie Bílý. Máme k tomu vlastně i jako fotku s jejím podpisem. A vlastně ona nám dává nejenom vlastně ty náklady, který vlastně do toho dá, že koupí ty korálky koupí, koupí ty, ty řetízky, ale skutečně jako by tu svoji lásku a tu práci a tu šikovnost, kterou ona má, takže tím nás vlastně podporuje. Ano. Dala i háro? Nedala. Nedala Haro. Nedala, nedala. Nedala. <laughs> nedala. Teď si představ, podívej se na mě, já Haro nemůžu uh -huh. věnovat. Jak bych vás mohl podpořit? No, můžeš koupit manželce nebo ceruškám některý z našich šperků od Lucie Bílé. Máme tam i náramky z minerálu, které jsou vlastně v naší kolekci Hárovský. Marketka byla vášnivá výrobkyně všech možných korálkových prostě věcí, to znamená, mm. i taky chtěla vlastně Podporovat nový háro korálkama a náramkama. Takže máme i vlastní korál, korálkovou edici a máme tam vlastně i propány, což to znamená, že si koupit třeba i ty náramek, ano. který vlastně ponese hope, což je taková ta naděje, kterou si Markétka pořád hýčkala a skutečně do posledních dnů prostě se všude malovala houb. Takže to hope jako nás symbolizuje. Takže tam jsou náramky od Lucie Bílý, jsou tam naše náramky z minerálu, jsou tam trička, jsou tam tašky s logem nového hára. Máme spoustu věcí na e-shopu, nebo nám můžeš přispět na transparentní účet. Ano. Nebo můžeš být členem klubu Přátel Nového hára, což je takovej, ta, takovej jako, taková naše fanouškovská základna. A ty lidi vlastně dostanou vítací balíček. A za stovku minimálně je stovka měsíčně, kdy si dejte velký příkaz tak vlastně budou mít každý měsíc pravidelně newsletter, kde jsou vlastně takové zákulisní informace. Je tam souhrn předaných paruk, je tam vlastně plány, co budeme dělat, co chystáme, co připravujeme, co už se nám povedlo a tak podobně. Důležité je říct, říc ten web, ten je www.novéháro.cz Takže úplně jednoduše. Co teda připravujete? Zmínila si přednášky, samozřejmě vlasy, to probíhá pořád. Je něco, co chystáte, co máš v hlavě, co by si ráda uskutečnila? No. Pořád bych chtěla teda uh, ty přednášky. Měli jsme jednu pilotní abych se přiznala na 11. základní škole u nás v Mostě. Ano. Mělo to velký úspěch, děti, děti, z toho odcházely, si myslím, plný dojmů, emocí a zkušeností. Myslím si, že takovou přednášku nezažili. Hmm. Takže my bychom pořád jako si, si jako tu myšlenku a, a, jako ten cíl dávám, že skutečně chceme od toho září, až přijde koronavirus, který nám trošku naše plány překazil, tak chceme skutečně v září prostě vyjet mezi ty děti a říkat jim prostě o novém háru a říkat jim marketky příběh. Chceme říkat dětské onkologii, a taky to, že i oni můžou být dobrovolníky. Že vlastně by jim měli, měli myslet na to, že jsou děti nejenom onkologicky nemocný, ale i třeba jinak zdravotně znevýhodněné. A každý z nich, který, který dovrší nějakého určitého věku, třeba těch 15 let plus, může být dobrovolníkem v nějaké reziskovce. Prostě chceme jim říkat, že nejenom marketka, která měla takovýhle silný příběh, mohla pomáhat, ale že i oni můžou pomáhat. Vězdíte i se Stankem, Nové Haro, uh -huh. letos asi moc ne, jelikož ty festivaly nejsou, ale jezdili jste i po festivalech, tam se opravdu stávalo, že ty dlouhovlasí rokeři a rockerky uh -huh. věnovali vlasy. Uh -huh. Ano, bylo to vždycky hrozně dojemný, většinou brečeli. Ale... A uh, opravdu ty vlasy můžou být třeba i od zralé ženy? Můžou, můžou. No. Vůbec to nevadí, pokud mají uh, potřebnou dílku a nejsou nějak výrazně prošedivělí, i když jako i těch máme pár, uh -huh. ale my to skutečně nevyužijeme, protože děláme ty paruky, my je většinou nebarvíme, my jsme vlastně barvili jenom jednu paruku která vlastně byla specifická v tom, že byla úplně ohnivě zraz. A to jsme prostě mm. jako nedokázali dát pět, sulíků dohromady ve stejný dílce od stínu a vlnitosti, takže jsme vlastně vybrali takový mix, aby to prostě tou vlnitostí jako sedělo a tou dílkou. A pak je vlastně vlásenkářka do toho Jinak vlastně ne, nebarvíme paruky, vždycky to je prostě mix z různých culíků, které vytvoří finální ten odstín té barvy, té paruky. A mě vlastně ty paruky, takže jako je lepší, když jsou přírodní a nejsou nějak výrazně prošedivilé. Hmm. Když Markétka odešla, neměla si chuť všechno něco radikálně změnit, někam se odstěhovat, udělat něco? Hmm, měla. Měla. A vlastně jako teď, když mi to říkáš, tak vlastně ne, jsem to neudělala. <laughs> <laughs> nevím. Jo, ale napadlo mě to. Napadlo ne, jako několikrát to. nás s manžem napadlo, že by se možná tady měla jako vše, všeho nechat a prostě někde začít znova, ale ty kořeny k, tady k tomu Mostecku a ta rodina, rodiče prostě, a to, že i ta marketka tady to měla ráda prostě, tak hmm. jako to nám máme krásný bydlení prostě v Lužicích a do toho by se nám asi nechtělo utíkat hmm. a měli jsme tady už to nový hár, my jsme vlastně ani nestihli pořádně vydechnout a neměli jsme nějaký velký prostor na truchlení, což je taková fáze, která asi by měla být tak to jsme jakoby tak nějak přeskočili, protože hmm. jsme jako v tu chvilku se prostě vrhli do toho nového hára, abychom to skutečně nějakým způsobem rozpohybovali, aby už jsme mohli pomáhat těm dětem a tak podobně. Takže jsme měli spoustu starostí a pak už to nějak vlastně nebylo, nebylo na pořadu dne. Dokáže být teď šťastná? No, to je dobrá otázka. Někdy o tom přemýšlím, ale vlastně ani nevím. Asi, asi, myslím si, že, že jsem teďko jako dospěla do určitý jako fáze, že možná začínám. Tak já tě popřiju, ať to štěstí brzo najdeš. Děkuji ti za rozhovor. Děkuji. V Ponte Report jsme měli dnes předsedkyni spolku Nové Haro, Lucku Staňkovou. Sdílejte toto video, je to důležité, aby se lidé dozvěděli, že tato skvělá organizace tady funguje.